Vítejte u nového videa. Země je stará 4,5 miliardy let a v průběhu let na naší planetě žilo více než 5 miliard různých druhů. Předpokládá se, že 99% z nich vyhynulo a pouze 14% je zdokumentováno. V některých případech si vědci myslí, že určitý druh vyhynul a o několik let později se zjistí, že stále žije. Dnes vám ukážeme 10 vyhynulých výstavních zvířat, o kterých se někteří lidé domnívají, že stále existují. Jste na tomto kanálu nový? Nezapomeňte se přihlásit k odběru a kliknout na zvoneček. A než spustíme video, zanechte palec nahoru. Číslo 10. Dodo je vyhynulý nelétavý pták, který žil hlavně na ostrově Mauritius ve východní Africe. V roce 1598 byl Mauritius neobydleným ostrovem a holandští námořníci zde poprvé vystoupili na břeh a objevili spoustu divokých zvířat, včetně Doda. Nizozemci tyto ptáky lovili a jejich životní prostředí bylo postupně zničeno. Důvodem bylo i to, že na ostrov vypustili kočky, prasata a krysy, které vyplenily všechna jejich hnízda a snědly všechna vejce. O 64 let později Dodo zcela vyhynul, ale v té době to nikoho nezajímalo. Někteří vědci jsou však přesvědčeni, že stále žijí. V roce 2014 byl uveden francouzský dokumentární film, v němž měl vědec zaznamenat pozorování Doda na kameru. Někteří lidé si však myslí, že toto video je podvrh. Číslo 9. Lonesome George neboli osamělý George byl podruhem želvy sloní a byl posledním svého druhu. Poprvé ji objevil v roce 1971 bulharský vědec na ostrově Pinta v Ekvádoru. Tento ostrov patří ke Galapágám a byl pojmenovan po jedné ze tří Kolumbových lodí. Poté co George našli, prohledali celý ostrov, ale žádné další zvíře nenašli, takže George zůstal úplně sám. Poté byl převezen do výzkumného ústavu, kde byl umístěn ke dvěma želvým samicím jiného druhu. I když proběhlo několik pokusů o rozmnožení, bohužel se to nepodařilo. O 13 let později, v roce 2012, George zemřel ve věku 100 let. To však bylo poměrně málo, protože želvy sloní jeho druhu se obvykle dožívají až 200 let. V roce 2018 našli vědci hybridní potomky této želvy na jiném nedalekém ostrově. Po provedení genetického výzkumu vědci naznačili, že by Georgeův druh mohl být stále naživu. Číslo 8. Mamut srstnatý je druh mamuta s hustou srstí, který byl vysoký asi 3,4 metru a vážil 6 000 kg. Předpokládá se, že tento druh oficiálně vyhynul před 10 000 lety. Důkazy však ukázaly, že malá populace stále žila na ostrově Wrangel v severním ledovém oceánu. Vědcům se podařilo zjistit, že mamut srstnatý žil ještě asi před 3 700 lety. To znamená, že žil s lidmi a lidé dokonce mohli mamutí kosti používat jako stavební materiál a nástroje. Stále existuje možnost, že mamut srstnatý přežije. Vědci jsou přesvědčeni, že se jim podaří tato zvířata přivést zpět díky jejich DNA. Jiní lidé dokonce věří, že stále existují. Následující video nahrané někdy v roce 2012 naznačuje, že mamut přechází řeku kdesi na Sibiři. Číslo 7. Gigantopithecus je vyhynulý druh primáta z čeledi hominidů. Tento druh měl vyhynout asi před 9 miliony až 100 tisíci lety. Tato lidská opice mohla dosahovat délky až 3 metrů při hmotnosti 300 kg. Už několik let kolují historky o tom, že Gigantopithecus stále žije a je považován za Yetiho. Jiní lidé si zase myslí, že Yeti pochází z Gigantopithéka. Oba dokážou chodit vzpřímeně, stejně jako člověk, a přestože bylo zaznamenáno několik pozorování, jedno z nich zdaleka vyčnívá. V roce 1967 měl Roger Peterson narazit na Yetiho v lese kdesi v Bluff Creek v Kalifornii. Video bylo důkladně prozkoumáno mnoha lidmi, včetně odborníků, a většina se shoduje na tom, že to skutečně mohl být Yeti. Co si o tom myslíte vy? Dejte mi vědět v komentářích. Číslo 6. Megalodon je druh žraloka, jehož délka se odhaduje na 18 metrů. Vyhynout měl před 3,6 až 1,5 miliony let. Megalodon byl asi třikrát větší než největší dravá ryba na Zemi, žralok bílý. Vzhledem k tomu, že bylo objeveno pouze 5% oceánu, někteří lidé se domnívají, že megalodon stále existuje. Na internetu kolují videa, která naznačují, že megalodon byl zachycen na kameru. S největší pravděpodobností se však jedná o žraloky velrybí nebo pacifické světlouny. V roce 1942 kanál Discovery vydal dokumentární film, ve kterém byla vidět obrovská ploutev. Snímek byl údajně pořízen poblíž kapského města v Jihoafrické republice a podle nich ploutev pochází z téměř 20-metrového megalodona. Netuším, jestli megalodon ještě žije, ale myslím, že byste na tohoto žraloka nechtěli narazit. Vždyť se podívejte na obrázek zubu megalodona nalezeného v Peru, který měří neuvěřitelných 19 cm. Číslo 5. Plesiosauria byl obrovský mořský plas s dlouhým krkem, který podle vědců vyhynul asi před 66 miliony let. Kompletní kostru objevila v roce 1823 sběratelka z kamenělin Mary Enningová.
tito mořští živočichové měli žít v evropských mořích a v okolí Tichého oceánu. Oceán však dosud nebyl dostatečně prozkoumán, abychom si mohli být jisti, že tento živočich již neexistuje. V průběhu let bylo provedeno několik pozorování dlouhokrké mořské příšery v jezeře Loch Ness ve Skotsku. Mluvím o lochneské příšeře. Podle mnohých by lochneska možná mohla být plesiosaurus. Existuje mnoho podobností, včetně dlouhého krku. Jiní vědci tvrdí, že lochneska je spíše velký úhor. Přestože neexistují žádné důkazy, že by lochneska byla plesiosaurem, existuje mnoho lidí, kteří tomuto příběhu věří. Číslo 4. Pterodactylus je považován za největšího létajícího živočicha, který kdy žil, a předpokládá se, že vyhynul asi před 66 miliony let. V roce 1870 byla v Německu objevena první fosílie pterodaktyla. Vědci také zjistili, že zvíře bylo teplokrevné a mělo srst. Dále měl dlouhý špičatý zobák, hřeben na hlavě a rozpětí jeho křídel bylo odhadnuto na délku asi 10 až 11 metrů. Toto zvíře již pravděpodobně neexistuje, ale překvapí vás, že existuje několik pozorování, ve kterých lidé tvrdí, že zvíře spatřili. Na internetu také koluje několik snímků, na kterých vidíme lidi stojící kolem obrovského zvířete. Netuším, zda jsou tyto snímky pravé nebo ne, ale skutečnost, že jich existuje několik, nutí k zamyšlení. Číslo 3. Triceratops patří mezi dinosaury a byl bíložravec, což znamená, že se živil hlavně rostlinami a keři. Svůj velký roh používal pouze k tlačení stromů. Možná si teď říkáte, že kdyby toto zvíře skutečně existovalo, už bychom ho dávno viděli. Triceratops byl ve skutečnosti velmi velký a mohl nabývat délky 9 metrů při hmotnosti 13 tun. Myslím, že už neexistuje, ale věřte nebo ne, existují lidé, kteří tvrdí, že toto zvíře by se mohlo stále procházet v místech, která ještě nebyla zcela prozkoumána. Jako jsou deštné pralesy v Brazílii, Africe a Antarktidě. Na YouTube jsem také narazil na fotografii, na které měl obrovský triceratops stát uprostřed silnice. Snažil jsem se zjistit, odkud pochází, ale ukázalo se, že jde o velký žert nějakých vtipálků, kteří obrovskou postavu vynesli z obchodu s prehistorickými věcmi a postavili ji doprostřed silnice. Pak tam bylo několik motoristů, kteří se k smrti vyděsili, když na ní narazili a mysleli si, že je skutečná. Číslo 2. Tasmánský tygr, nazývaný také vlk bahení, je vyhynulý druh, který žil v lesích a na pastvinách Tasmánie, Austrálie a Nové Guineje. Podle vědců tento druh napevněně vyhynul již před tisíci lety. Důvodem, proč se jeho populace zmenšila, byl jeho lov lidmi. Dělo se tak proto, že tasmánští tygři žrali jejich ovce a klokany. Ukázalo se však, že zůstal jeden exemplář, který byl chován v zajetí v zoologické zahradě v Hobartu na ostrově Tasmánie. Existuje dokonce i videozáznam, na kterém je zachycen. Benjamin, jak se zvíře jmenovalo, oficiálně uhynul 7. září 1936. O 50 let později bylo zvíře oficiálně prohlášeno za vyhynulé. V roce 2019 vyšly dokumenty australské vlády, které zmiňují, že bylo hlášeno několik pozorování a dokonce byl nalezen otisk zvířecí tlapy. Probíhá tedy nový výzkum, který má zjistit, zda tento druh ještě žije. Číslo 1. Sauropodi jsou dinosauři s enormně dlouhým krkem, malou hlavou a dlouhým ocasem. Patří mezi největší suchozemské živočichy, kteří kdy žili, s délkou až 35 metrů a hmotností 80 tun. Dnes se předpokládá, že tato zvířata vyhynula před 66 miliony let, ale existuje stále ta legenda, že jeden z nich stále žije v okolí Koňské pánve, druhého největšího deštného pralesa v Africe. Místní obyvatelé mu dali jméno Mokele Mbembe. Místní obyvatelé, kterým se říká pygmejové, jsou lidé, kteří běžně nedorůstají výšky větší než 1,50 m a tvrdí, že Mokele Mbembe je dlouhý asi 10 metrů a cestuje po vodě. V roce 1909 ohlásil muž jménem Karl Hachenbeck v Kongu výskyt tvora podobného dinosaurovi. Podle několika očitých svědků z řad pygmejů měli zvíře vidět a v roce 1959 dokonce jedno zabít. V současné době se stále konají expedice s cílem zvíře najít, ale bez výsledku. Věříte, že tato zvířata existují? Dejte mi vědět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.